Vedení města Zlína si uvědomuje, jak je kultura důležitá. Proto ji chce využívat jako nástroj strategického rozvoje. Aby to však bylo možné, je třeba zmapovat kulturní potenciál města a zároveň potřeby občanů. Jedním z palčivých témat je například nedostatek hudebních klubů, které se ze Zlína postupně vytratily. Město už tento problém řeší. V podstatě rada města Zlína schválila nedávno přelomu letních měsíců prázdninových záměr na zveřejnění pronájmu objektu na Čepkově a tato výzva bude v nejbližších dnech zveřejněna a uvidíme, kdo se do ní přihlásí. Situace je však složitá. Tyto kluby totiž byly zavírány zejména z důvodu krachu, což vzhledem k veřejné poptávce nedává smysl. Proto je potřeba vypracovat strategický dokument, který stanoví rozvojovou vizi města. Slýcháváme v Hradišti to žije a v Kroměříži to žije a nevím, kde všude kolem v okolí města Zlína to žije a zapomínají se lidé dívat, co je ve Zlíně. Je to spíš takový, když to řeknu, takový ten zvyk, kdy spousta lidí jako říká, ve Zlíně je to na houby, zatímco jiné je to super a ti, co jsou jinde, tak zase třeba říkají, jezdí za námi. Jo. Proto chce také město zapracovat na prezentaci a informovanosti tak, aby veřejnost věděla, co se ve Zlíně děje. Ke spolurozhodování o směřování kultury se mohou připojit 7. září od 15.30 v komorním sále základní umělecké školy i obyvatelé města. Bez toho, abychom se bavili s veřejností a s občany města Zlína, případně s těmi, kteří tady žijí a nejsou občany města Zlína, že zde nemají trvalé bydliště, tak musíme komunikovat, protože dělat něco jako od stolu by vůbec nedávalo smysl a to bychom mohli asi napsat během jednoho dne, tak na pár až čtverek a výsledek by byl úplně stejný, jako když uděláme obsahy materiál, když se těch lidí nezeptáme. Do pracovní skupiny jsou přizváni zástupci města, příspěvkových organizací a vybraní zástupci občanského sektoru z oblasti kulturních a kreativních odvětví napříč obory. Zváni jsou také všichni aktéři kulturního i kreativního sektoru. Редактор